Jirkovača VC 1000 Vermera a následně do auta, které má přesom Iveco Daily. Celá kombinácia je výborná, protože můžeme jazdit po těch najelektrických cestůstách. A tačá nám 3 metry, aby jsme se mohli dostat do terénu a mohli jsme štěpkovat. Výkon za den, to znamená za 6 hodin, je cirka 4 x 2,5, 2,7 ton. 4 auta, čiže nějakých 300 ton. Za týden spravíme cirka 3 auta, na druhý týden 2 auta, to znamená 3 auta, budoucí týden 2 auta, po 2 až 3 auta. A tak urobíme okolo 20 až 22 aut, to znamená okolo 54 ton urobíme materiálu. Čiže dva velké kamiony 90.